Dobrý den, vážení přátelé, fanoušci Sportu Overtime. My jsme tu s novým projektem, kde se bude kecat, hrát FIFA. No a snad se tam dozvíte také něco zajímavého. Dnes přivítáme v tomto úvodním díle hosta, který si myslím má hodně co říct. A když jsem myslel, že má co říct, tak jsem se chtěl dostat k jeho povolání. Vítám tady Radka Barkmana, komentátora, příležitostného asi i moderátora, hlavně tedy sportovních událostí, fotbal, hokej. K tomu se všemu dostaneme. Vítám tě tady u nás na gauči. Ahoj, díky za pozvání. Samozřejmě profese sportovního komentátora, není to úplně jednoduché. Jaké byly tvé začátky vůbec, než ses dostal do té pozice, kde jsi dneska? No, ty začátky byly všelijaký. Vždycky jsem to už jako malej kluk chtěl dělat. A tak se stávalo, že jsem si právě kolikrát hrával počítačové hry, ať už fotbal nebo hokej, u toho jsem si to komentovával. No, pak jsem začal pracovat sobě píšící, sportovní novinář, zejména v hokeji, v České lípě tehdy ještě. Pak jsem ale díky eSports vlastně dostal příležitost začít komentovat hokejovou Spartu, její domácí zápasy, tehdy se rozbíhala, dá se říct, hokejka, to, co vlastně vidějí lidi na sázkových kancelářích, ty streamy, tak tam. No a rok na to jsem se přihlásil na konkurs do Eurosportu a od té doby už jsem vlastně kmenovým komentátorem Eurosportu. A konkurs, jak probíhá takový konkurs na komentátora? Já to znám taky jinak, tak jestli se to podobá, ty naše případy. V tom Eurosportu to bylo víceméně hodně standardní. S vedoucím redakce jsme se pobavili o nějakých našich představách, pak se samozřejmě vyzkoušel, jestli mám na to nějaký hlasový předpoklady, jestli se třeba i vyznám ve sportu. No a pak se nakonec ukázalo, že bych to mohl dál dělat, tak jsem u toho zůstal. Už je to vlastně skoro 10 let. To už je pěkná doba, co tě samozřejmě můžou diváci poslouchat, hlavně tedy na Eurosportu, kde komentuješ tenis a skoky na lyžích, což je samozřejmě teďka aktuální téma v zimě. Kromě toho komentuješ i hokej, i fotbal. Co tě z těchto sportů baví úplně nejvíc komentovat? Abych řekl pravdu, tak mě baví vlastně všechny sporty stejně. Tím spíš, že jsou různý roční období. Skoky na lyžích, ty mě vždycky táhnou v zimě, vzhledem k tomu, že jsou hodně častý. Pak to prostě přijde k tenisu pozvolna. Fotbal, ten taky, ale ten už nedělám třeba tak často, vzhledem k tomu, že vlastně na Eurosportu kmenově žádný fotbaly nemáme. Sem tam ale jezdíme komentovat ligu právě pro útůčko. No a hokej je pro mě takový jakoby nejpikantnější. No. Ten vlastně taky dělám spíš nárazově, ale o to víc si to pak člověk užije. No. Pamatuješ si, nebo máš v hlavě ten úplně nejúžasnější zážitek, kdy jsi měl čest komentovat zrovna ten přenos? No, tuhletu otázku jsem trochu tušil. Ale takže připraven. Právě jsem nedokázal vybrat jeden jediný zápas, ale třeba úplně super bylo komentovat zápasy české reprezentace vlastně na olympiádě v Pyeongchangu. V hokeji to si myslím, že jako je jakoby jeden z těch vrcholů. Plus vlastně mám za sebou několik finále Grand Slamových turnajů v tenisu mužů, takže třeba jaký ty zápasy Djokovic, Nadal, prostě ty pětihodinové bitvy, jako bylo letos na French Open, tak to byl jakoby velký zážitek. A když pomineme tedy sport, říkal jsi, že jsi začínal jako mladý komentovat sám, když jsi hrával třeba právě FIFU. Samozřejmě bavilo tě komentování. Troufl bys si zkomentovat jako profesionál právě ty to nové herní průmysl, kdy nabízí zejména ty internetové televize právě přenosy z nějakých mistrovství České republiky? No, musím říci, že jakoby obdivuju všechny komentátory těchto her, protože je to úplně vlastně jiný styl, než známe my ze sportu. Prostě nehlídá se tam za každou cenu nějaký čas, nějaký góly, nějaký dění prostě na hřišti. Musí evidentně o tom ten komentátor spoustu vědět a co se týká mě, tak nevím teda, jestli bych si na to troufnul takhle z ostra. Ale kdo ví, no, možná bych potřeboval nějaký vzor, nějaký návod, abych se do toho dostal. Jakou instruktáž by to asi chtělo. Samozřejmě není to nic moc jednoduchého, kolikrát hráči používají výrazy, které samozřejmě se ve fotbale nepoužívají a má to svůj typický, nebo spíš atypický slang.
Dobře, no, tak to bylo úvodní slovo s Radkem Barkmanem a my se přesuneme k hraní FIFA, kde tedy si budeme povídat dále a rozvíjet tuto debatu. Radku, co se ti vybaví, když se řekne slovo FIFA? Nebo respektive ta hra, ne ta instituce. Když se řekne FIFA, tak se mi vybaví moje klukovský léta, kdy vlastně to tak nějak jakoby začínalo. My jsme ještě z takové ty generace, která jakoby hodně hrála fotbálek venku a tak dále, ale zároveň už prostě začínaly ty FIFA. A byla to jakoby příjemná záležitost, jak si zpestří den. Tvůj oblíbený tým Dortmund, který jsi sebral? S Dortmundem hraju docela rád ve FIFA. Nedá se říct, že by to byl úplně nejoblíbenější tým, ale v Německu asi jo. A co se týká tvého nejoblíbenějšího týmu, tak řekl bys? V Česku to určitě Liberec. A obecně asi Real Madrid. No. Takže bílej balet a zajímavá volba. Právě tedy Borussia Dortmund. Klidně Bčkem to můžeš ukončit. Jasně. Ještě jednou. A který ročník FIFA si pamatuješ, že zhrál jako první? Tak to vím přesně, to byl rok 98. A oblíbená. Halová FIFA ještě tehdy. Ano, ano, ano. Původce právě odkud si taky nejprv pamatuju vůbec nějakou zmínku o futsale ve FIFA. Právě. Kde se... Kdy to byly vlastně předchůdce toho FIFA Street, který pak taky byl hodně populární mezi hráči. FIFA 98, který hráč se ti tam vybavuje úplně na největším? Tam tady do toho skočil Big Bang, i to se stane. doufám, že už nehrajem. No góla snad nedáme. Tak tehdy si myslím, že v tom roce 98 hodně frčel Beckham. To velká vlastně superstar. Co třeba ještě brazilský Ronaldo? Samozřejmě, no, ten tehdy měl za sebou super mistrovství ve Francii 98. Jak seš na to momentálně s hraním FIFA? Samozřejmě. Vůbec na to není čas prakticky. Samozřejmě ale, to hned otestujeme. Ale je pravdou, že teď v redakci nově máme FIFA v Eurosportu a sem tam si s pár kolegy zahrajeme. A jsou to docela dobrý mače, teda musím říct. Nemyslím teda z hlediska kvality, ale z hlediska zábavy. A o to samozřejmě jde až v první řadě, takže... Právě. Kdo tam, koho z kolegů by si tak vypíchl, že je nejlepší právě v hraní tohoto fenoménu? No určitě Michal Petrgal se Zdeňkem Míkou. Ty jsou v tom fakt dobrý. Ty na to asi mají víc času. Určitě. Kolikrát je i těžký hrát a přitom mluvit. My jsme spíš zvyklí se u toho rozčilovat. Jo, jo. A tak... nadávat na hru. Tak samozřejmě hrát za to může vždycky, že jo? Právě. Vždycky kolikrát se nadávají na rozhodčího, samozřejmě ty fauly jsou kolikrát pofidérní. Ten tam bývá lehce líznutej, no. Co nějaké to je komentátorské přeřeky? Pamatuješ si nějaký slavný okamžik? Nebo spíš neslavný? V tomhle směru bych řekl, že ani moc ne. Protože mám tendenci zapomínat, rychle vymazávat z hlavy. Ale že bych zatím jako vyloženě řekl někdy nějaký průšvih, za který bych se musel vyloženě stydět, nevím, jestli tam něco bylo. Když jsi začínal asi v e-sportu u psaní online, předpokládám. Je to tak. Tam se toho dá přece jen natropit trochu víc, ještě když nebyly přenosy právě na hokejce, tak to bylo hodně sledované. Tam si nepamatuješ nějaký svůj slavný výrok? No je pravdou, že s kolika kamarády jsme se tam trumfovali, kdo tam napíše větší blbost kolikrát, nebo větší srandu, ale už taky, je to přece jenom dávno, to jsem to psal nějakých 12-13 let, od té doby už je těch onlineů trošku míň a že bych se na něco teď vysloveně vzpomněl, to se nedá říct úplně.
Kolikrát, nebo respektive, kolik máš tak přenosů do měsíce? Samozřejmě, jak říkáš v komentech celoročně, díky tomu tvému spektru. Ono se to jakoby tohle blbě docela odhaduje. Vzhledem k tomu, že jsou měsíce typu leden, kdy je to prostě natřískaný zleva zprava, protože je tam zimní sezona, je tam Australian Open, který sám o sobě jako přinese spousty přenosů, jsou tam další tenisový turné, jsem tam ještě jedu na hokej někam, takže ten si myslím, že je nejbohatší, tam jsem schopný dát třeba 35-36 přenosů za ten měsíc. To je solidní číslo. Pak jsou takový ty okurkový měsíce, jak se říká, hodně duben, říjen, kdy se toho zase až tolik neděje z hlediska těch jakoby významných sportovních akcí, takže to. Oblíbený. Tam je to horší. Rozumím. Teď díky tomu povídání určitě prohráváš 1-0. Přesně. Když jsi dostal Golman pozdě vyběhl, no. Oblíbeného gola do prázdné branky. Máš někdy tendenci hodit ten ovladač? No dřív pořád. Dřív, když jsem byl malej, tak to jsem byl teda nervák. Jako blázen. A tak teď už to beru tak s nadhledem, no. Už léta tě uklidnili. Stát se to tak dá říct, ale ono to možná přijde ještě. Tam na dneska. Toho nemůžeš chytat, tohle hráče. To ne, to nejde. Je. Yeah. To už nešlo. Tak bys to komentoval. Chyba ve střední části hřiště. No a pak Liverpool prostě nemůžeš pustit do takovéhle breaku. Obránce, Hummel se zřejmě. Ten je na to specialista, ale. To je pravda, že kolikrát jeho zákroky nejsou vždy nejpřesvědčivější. No, ta podpora není moc velká. A Holand, ten umí, no. Co říkáš právě na kariéru tohohle hráče, který se řadí mezi ty budoucí superstar, nebo respektive už částečně tou superstar je. Mě vlastně fascinuje, že takovýhle hráče jsou schopni vychovat třeba Norové v poslední době. Země vlastně, kde by měli, protože hlavně ty zimní sporty jsou výborní, jako biatlonisti, běžkaři, a prostě pak tam najednou se narodí takovýhle zázrak a vlastně není jediný. Jsou tam myslím, že i další, který taky jako patří teď k té špičce a celkově ten jejich fotbal, který vlastně 20 let spal, tak jako super, no. A Holland už prostě Salzburku ukazoval, že je to prostě nadprůměrný hráč. Je furt Dortmundu, nevím, jestli to je ještě klub pro něj úplně. Jestli už by se taky neměl posunout jakoby někam vejš, ale no, asi všechno má svůj čas. To bude debakl. Tak je to tím, že víc povídáš samozřejmě. To tě omlouvá. No jak říkáš, asi pro Erlinga už nebylo místo na běžkách. Přece jen. Právě ten norský nároďák je nabitej v tomhle směru. Když se podíváš za svou kariéru komentátora u zimních sportů, tedy na skok na lyže, komentoval jsi i jiný zimní sporty, než kromě skoku? Jo, určitě. Dělal jsem tam severskou kombinaci, což je vlastně sportový destres, spolu jeden skok a běh na lyžích. A jsem tam nějaký přenosy z biatlonu. Samozřejmě i hokej je vlastně zimní sport, by se to jako nebere asi úplně do té škatulky. Ale ta severská kombinace, tam mě jako baví hodně, no, vedle těch skoků na lyžích. Přece jen to není takový to monotónní, jak má to trochu rozmar oproti těm samotným. Řeknu skokům, to je podle mě dobrá show. Běh na lyžích, to je sportu, kterýho mě zrovna... Člověk nenajde se. Tam člověk musí mít srdíčka, aby ho to bavilo. Tak, no. Tak. Zlatý biatlon, co má opravdu. Ten si myslím, že je hodně populární. Samozřejmě tam přišly nějaké úspěchy v těch posledních letech, ale je to fakt super sport. No. Když teda skok na lyžích, tak co teď říkáš na úroveň vlastně českých skoků a skokanů? I to je otázka, kterou já dostávám poměrně často z různých stran. No, je to špatný, no. Je to asi vlastně takový jako vyvrcholení všeho možného, co se tady dělo v posledních letech. Počínaje nějakou jako infrastrukturou, která je špatná, vlastně hodně se v médiích přetřásá to, že tady nejsou můstky a nebýt jako pár nadšenců, který sem tam jakoby sami z vlastní iniciativy nastříkají pár můstků, ať už umělým sněhem, tím přírodním, opraví to v Hrachově, tak by už vůbec nebylo kde trénovat.
jako je to smutný na to, že jsme byli jako velmoc obrovská v tomhle sportu a teď to tady prostě umírá nám před očima. Všichni to jakoby vědí, ale nikdo s tím moc nedělá nic zatím, no. Až teda na tyhle ty světlý výjimky, no. Dá se to třeba přirovnat i k tomu problému, který má rychlobruslení, plus minus. No. Respektive ty, tam aspoň ty rybníky můžou sami zamrznout, ale právě. Ty můstky sami nevyrostou. Jako přijde mi naprosto neuvěřitelný, jako je po tom, co tady vlastně ta Sáblíková dokázala v těch posledních letech, že jako ta hala tady fakt jako nevyrostla ještě na to. Krásná branka. Světlý moment. Andrejčan. A vlastně u toho rychlobruslení je tady vlastně ta Martina Sáblíková, jenomže ta její kariéra taky nebude trvat věčně a pak už vzhledem k tomu, že tady prostě ta hala není, tak už jako další zázrak asi jen tak nepřijde prostě, no. Tak je pravda, že velké dík asi i trenérovi Novákovi samozřejmě. Ale kolik vlád, nebo respektive kolik lidí slíbilo tu halu nebo dalo příslib. A to je vlastně to samé s těma můstkama, no, v Česku. Mamut a takovýhle věci, když jakoby český skok na lyži by si potřeboval nějaký centrum, kde těch můstků bude x různých velikostí, aby mohli trénovat děti od 8-9 let až po ty vlastně juniory, dorostence. A teď jsem čekal penaltu. Tady se ano. V těchto šprejcích se často píská, nevím. Rozhodčí, že se zaplnil píšťalku. Dobře dělá. No, ještě ti dává čuchnout. Právě. Asi se mu zželelo mýho bídnýho výkonu. A zas tak bídný to není. A no, když přitom člověk musí mluvit a soustředit se na dvě věci, tím zdravíme ženský fotbal. Ještě jako musím říct, že jako ty dvě remízy s tím Nizozemskem, co teďka ty holky uhrály, jako to je jako super výsledek, protože pokud jako jsme se dali třeba ten fotbal té olympiádě, tak tam ty holanděnky opravdu patřily k tomu nejlepšímu, takže to si myslím, že byla jako pádná odpověď všem, jakoby, kdo říkají, že to nemá jakoby nikde co dělat, byť samozřejmě si o tom můžeme myslet svý, ale určitě jako ten fotbal tady jde nahoru v tom ženském podání. Jako příležitostní komentátoři ženského fotbalu si myslím, že můžeme toto jen potvrdit. Samozřejmě i v sérii FIFA se dá hrát za ženské, teď tedy nevím, jak na tom budu, ale není možný. Taky jsem si říkal, Zvíra. Že ten golman musí být snad propustný skrz nás, skrz teda. Co teď Alisonovi tedy nepovedlo v mé brance. Ženský fotbal se dá zahrát za něj, nebo respektive za týmy národního týmu ve FIFA. Zkoušel jsi někdy? Ne, neskoušel jsem to zatím. Nikdy my většinou bereme tak jakoby ty top týmy v tom mužském podání, tak aby to... Chce to dá koukat. To. No. To samozřejmě nemělo nic spojeno s kvalitou ženského fotbalu, ale... A ne, že by se nedalo koukat samozřejmě i na ty hráčky kolikrát. Tam jsou graficky udělané jako velmi dobře. A jsem rád, že ta FIFA jde i tímhle směrem. Taky se mi líbí, že to spektrum se rozrostlo, ať už zpátky jo, ten futsal, street fotbal. Ta volta opravdu jakoby, je hodně zábavná. Zkoušel jsi režim volta? My jakoby hrajeme hodně právě tu voltu v redakci. To tuším 3x3 nebo kolik to tam je. A jako, tam je to jako největší zábava. Padají spoustu branek a jako zajímavý góly, dá se říct. Což v té FIFA není vždycky jako na tom velkém fotbale. A jak jsi ještě na tom, ty a futsal? Přece jen jako rodák český lípy určitě. Máš nějaké obzory a... No, abych řekl pravdu, není to úplně sport, na který bych se rád díval. Byť si myslím, že určitě má svůj úroveň. A jsem teda zrovna rád za to, že v český lípy ta liga je v tomhle směru, protože je to docela malé město a že vůbec jako v nějakém sportu jsou schopní se dostat do toho spektra těch nejlepších týmů v republice, je super. Kolikrát táhne v České Lípě i florbal. To je sport, vlastně, ke kterému mám teda trochu blíž, výrazně blíž než futsal. Jednak tím jsem jako florbal docela hrával, vlastně ho hraju do dneška i rekreačně.
Ještě to měli vlastně nějaký redakční bitvy, ne? Ve fotbale. No, různě, všechno možný. Těch turnéů byla spousta, ale jakoby, myslím si, že je to sport, který se daleko líp hraje, než se na něj kouká. To... Takový velký protiklad třeba vůči hokeji, prostě, který se jakoby nikdo moc jako nezahraje, když neumí dobře bruslit. Taky i v tom je asi to kouzlo v úzovkách tohoto sportu. Hmm. A je to pědo. Jsi dostal bůra, jak bys to zeplatil. No dlouho to vypadalo nadějně. Je pravda, že jsi tam přiblížil na ten okamžik. Pak jsem to už otevřel, no a už to bylo těžké. Přesně tak, zvednout golmana, hračka, ale to bylo potrestáno v samotném zárodku. To zkoušel po focalovu trochu. Právě, hodně. Golmana na půlku. Právě. Tam se to lámalo, ten chlébo. Tak Radek prohrál svůj zápas 2-5. Ještě tedy krátké slovo, jak by si zhodnotil celkově svůj výkon, tedy ten zápas se rozhodl až kolem 80. minuty. Tak určitě jsem si ho prohrál teda v prvním poločase. Tam jsem se trošičku pomaleji rozbíhal. Pak už to bylo trošku lepší, dokázal jsem dát dva šťastný góly, teda jeden sice byl pěkný, ale šťastný, když se vezmeme z hlediska FIFA. No a pak už hra na riziko, dva góly do otevřený obrany. Tak nakonec tedy jsem zvítězil 5-2. A my si jdeme ještě popovídat, a to až za malý moment. Přátelé. Tak už po zápase bez stresu a soustředění se na více věcí najednou. Radku, mám tady pro tebe takovej menší kvíz, nebo respektive vybereš si vždycky jednu tu věc a popíšeš proč, taková ta buď a nebo. Tohle možná si myslím, že oceníš Adam Mališ nebo Kamil Stoch? Za mě spíš Adam Mališ, jako je to těžká volba, ale je to přece jenom člověk, který jakoby, díky němu jsem jakoby začal hodně ty skoky sledovat za mala. Za mladá, že prostě byl to Polák, jakoby Čechům relativně blízký člověk a skákal fantasticky. A on jakoby má na svědomí to, jak kam se jako postupně ten polský skok na lyžích dostal za ta léta, takže tak Mališománie prostě objímala celým Polskem, no a právě proto asi on, no. I když teda nemá zlatou medaili z olympiády, Stoch má 3, ale Mališ prostě to všechno rozjel. Fotbal nebo hokej? Za mě pořád spíš fotbal. Jednak jsem ho hrál, mám k němu blíž. Přijde mi, že je to sport, ve kterém se dá ten svět líp měřit, protože ho hrají prakticky všechny země. A vůbec nemám nic proti hokeji, ten mám rád taky, ale fotbal je fotbal. No, to jsme už trochu nakousli, futsal nebo florbal, jakožto hlavní českolipské sporty. Za mě určitě florbal, aktivně se v něm angažuju, ten sport mě baví. Futsal tam k tomu takový vztah nemám. Komentovat sám nebo s někým? To je taky dobrá otázka. Jsou sporty, kdy určitě ho chci komentovat sám, jako hlavně tenis. Prostě ten, tam už jakoby obecně, když se moc mluví, tak je to špatně. Ale třeba právě ty skoky na lyžích, anebo hokej, si myslím, že je super se užít ve dvou. Hlavně teda ten hokej, který je prostě extrémně rychlej. Tam člověk by rád měl vedle sebe nějakého komentátora, tak aby mu třeba pomohl, aby se ten člověk mohl oddechnout a třeba si začít i všímat takových jiných věcí, který prostě v době toho komentování, kdy to dělá sám, jako se těžko dají prostě postřehnout. No. A teď taková prémiová, Políček nebo Titlbach? Tak já si myslím, že oba dva teda měli dobrý věci. Na druhou stranu oni zase dělali ten sport, dá se říct, jakoby v dřevních dobách prostě. V 90. letech, kdy prostě dneska máme všechno, máme statistiky, internet, to prostě dřív nebylo, oni se to museli někde zjišťovat. Takže to oni prostě přišli, měli tu odvahu do toho jít, ta nova do toho šla tehdy. Myslím si, že jakoby oba dva jsou na tom stejně, v tomhle směru. A taková ještě otázka na závěr. Kdo ti utkvěl v paměti jako tvůj nejlepší spolukomentátor při nějakém přenosu? Myslím si, že to je z těch aktuálních spolukomentátorů, který jako ještě mám, a to je Kuba Jiroutek u skoku na lyžích. Ten je opravdu jakoby výborný, protože do toho přenosu vnáší jakoby přesně to, co tam chci mít, takovou tu odbornost, to nadšení, prostě emoce a tak dále. Takže určitě bych volil jeho. No. Dobře, tak to bylo. Taková tvrdá zpověď na závěr. Tedy potom ještě jednou připomenu, že Radkovi se nedařilo ve FIFA, ale myslím, že se mu
podařilo nás všechny obohatit o jeho zážitky, nějaké zkušenosti. Radku, díky, že jsi přijal pozvání do talk show Zapaš si a vás všechny, nebo ještě ti dám slovo nějaký na závěr. Já moc děkuji za pozvání a děkuji za to, že jste vymysleli takovýhle koncept. Myslím si, že je to super, protože e-sporty jsou hodně populární v poslední době a vůbec by mě nepřekvapilo, kde by byly prostě na olympiádě za nedlouho, takže si myslím, že to prostě k těm sportům taky bude patřit. Tak to byl Radek Barkman, komentátor a moderátor. Ještě jednou díky, že jsi přijal pozvání. Děkuji taky. A vám ostatním koukejte na Zapaš si. Další díly vás čekají již brzy.